Cause I'm all that you need. Na sobotní frekvenci Proglasu. Tento pořad připravilo Trans World Radio. Hezké dobré ráno na sobotní frekvenci Proglasu vám od mikrofonu z Rádia 7 přeje Petr Hůšť. Dobré ráno. Nedávno jsem dočetl jednu z dalších knih od francouzského spisovatele Laurenta Guinela. Jeho poslední kniha se jmenuje A objevíš poklad, který v tobě dřímá. Je to příběh o mladém knězi, který dostává krizi svého povolání. Tenhle kněz jednou takhle šel po ulici a vidí, že v hospůdce je plno. Spoustu lidí. V obou kavárnách i na jejich terasách je plno. U řezníka v řadě stojí spoustu lidí, i tam je plno. I v kině, i ve vinném sklípku je plno. Všude jsou lidé, kteří chtějí být spolu, chtějí popít, něco dobrého sníst, povídat si, mít zkrátka společenství. Když tenhle mladý kněz přichází do kostelíka, kde slouží, tak tam potkává hrstku lidí poměrně dost starých. A to je téma, které bych chtěl dneska otevřít. Je víra jen pro starší lidi, kteří prožívají nemoci, osamocení a blížící se konec života? Nebo může víra v Ježíše Krista oslovovat i současného mladého člověka? Mým dnešním hostem je Ondřej Šturc. Ondřej je jedním z vedoucích evangelikálního společenství křesťanů v Havířově, kde vede i mládežnické bohoslužby Lockout. V Křesťanské akademii mladých vede vzdělávací projekt Rise Up, projekt, který je určený pro vzdělávání mládežnických vedoucích. A Ondřej se podílí na organizaci konference Global Leadership Summit. A Ondra o sobě říká, že je šťastně ženatý, že má rád techniku, knihy, volejbal, cyklistiku, církev a lidi. Ondro, dobré ráno. Dobré ráno, děkuji moc za pozvání. A díky, že jsi přišel. Ondro, někdo miluje kávu, někdo miluje přírodu, a ty píšeš, že máš rád církev. Jak se ti to stalo? Co to znamená? No, jak se mi to stalo? Přišlo to tak postupně a asi, když jsem v životě poznával Ježíše a když jsem byl v církvi, tak jsem si začal uvědomovat, že církev je něco, co si Ježíš chce používat tady na zemi a co je vlastně jeho plán A, že Ježíš, když tady přišel na zem, tak nezaložil nic jiného, kromě církve a neměl žádný plán B, ale přinesl tady církev, místní církev, jako komunitu křesťanů, která může existovat všude, bez ohledu na kulturu, věk, národnost, cokoliv dalšího, tak pro mě to je něco, co je strašně kouzelné a strašně zajímavé. A věřím v potenciál církve a věřím v to, že to je hlavní nástroj, který si Bůh chce používat pro své působení tady na zemi. Tomu rozumím, Ondro, tomu, že Kristus založil církev, že to jsou jeho následovníci, rozumím tomu záměru, rozumím té duchovní podstatě, ale je aktuální stav církve, má církev takové jméno a mají lidi takovou dobrou zkušenost s církví, že můžeme mít rádi církev? No, nemůžu mluvit za celý svět. Myslím, že v České republice na neštěstí má církev hodně malý vliv, hodně menší, než by měla mít. A myslím, že je na čase, aby se to začalo měnit. To je zajímavé, když říkáš, aby se to začalo měnit, protože já jsem četl o tobě, že ti dal Pán Bůh sen o mladé generaci, která bude mít vášeň pro církev a která bude přinášet proměnu společnosti. Co to znamená, že mladí lidi můžou mít vášeň pro církev? Co znamená to slovo vášeň? Co ty za tímhle slovem vnímáš? Já často, když jsem s lidmi a poslouchám, o čem se baví, kvůli čemu se smějou, kvůli čemu pláčou, tak často to jsou věci, které jsou
pozemské a pomíjivé. Často to je fotbal, hokej, jídlo, pití, přátelé, škola, práce. To je ta jejich vášeň. To jsou ty jejich vášně. A já bych si moc přál, aby vášní nejenom mladých lidí, ale zejména mladých lidí, se kterými pracují, byla církev, byl Kristus, bylo to, jak on tady působí na zemi, aby to pro ně nebyla nějaká rutina, něco, co si odbydou, ale aby to bylo centrem jejich pozornosti a aby to bylo něco, co je v jejich srdci, protože věřím, že církev je něco, co je v Božím srdci a my bychom měli Boží srdce reflektovat. Někdo říká, už jsem o tom slyšel, ale nezažil jsem to. Zažil si to, že mladí lidi, vidíš mladé lidi okolo sebe, kteří mají vášeň pro církev? Vidím. Není jich mnoho v České republice. V zahraničí jsem viděl větší počty a čas od času potřebuju vždycky si zajet někam do zahraničí, ať už to je Anglie nebo párkrát se mi podařilo jít do Ameriky, kde jsem viděl obrovské spousty mladých lidí, kteří mají vášeň pro Krista a pro církev a to mi vždycky tak nějak vrátí naději, že to jde i ve 21. století a že to půjde i v České republice. A i u nás v církvi a v různých dalších církvích znám mladé lidi, kteří mají vášeň pro Krista, kteří jsou obětaví, kteří chcou pro něj a pro církev udělat cokoliv, jsou schopni obětovat spoustu času, energie, peněz a kus svého srdce pro to, aby Boží království mohlo růst. Takže já jsem to viděl a doufám, že to uvidím ještě více. Ty píšeš, že ti dal Pán Bůh sen o mladé generaci, která bude mít vášeň pro církev, ale která také bude přinášet do společnosti změnu. Co je to, co mladí lidé můžou přinést do společnosti? Protože když se podívá někdy starší generace na tu mladou, tak říká, oni jsou zkažení, nezodpovědní, chtějí se jenom bavit, chtějí jenom konzumovat a mladí nemají co dát. Co z tvého pohledu můžou mladí, kteří budou mít vášeň pro Krista, pro církev, jakou změnu můžou přinést do společnosti? Já mám, Petře, takový jeden citát pro tebe. Já ti ho řeknu a schválně, jestli uhádneš, kdy byl řečen, jo? Jejda. Tak je krátký, jo? Takže je to citát. Naše mládež miluje přepych, má špatné mravy, opovrhuje autoritami a nerespektuje starší. Víš, kdy a kdo to řekl? Nevím kdy a nevím kdo. Okay. No, řekl to jeden z řeckých filozofů, velmi dávno, ve starém Řecku, a pro mě je strašně zajímavé, že ten citát, že to zní, jako kdyby to někdo řekl dneska. A pro mě to je důkazem toho, že to napětí mezi generacemi a vlastně ten pohled, co si mladá generace myslí o starší a starší generace o mladší, že to tady vždycky bylo a vždycky to tu bude. A neexistuje řešení na tohle napětí, ale musíme se naučit s tím pracovat a musíme se naučit s tím žít. A já jsem přesvědčen, že mladá generace má spoustu toho, co může přinést tomuhle světu a církvi. Například? Například, když pracuji s mladými lidmi, tak na nich strašně moc velmi obdivuju jejich obětavost a jejich srdce. Když se pro něco zapálí, když jim na něčem záleží, tak jsou schopni obětovat spoustu, jsou schopni přijít dříve, odejít později, obětovat svoje peníze, energii, čas. Mladá generace je hodně vztahová. Řekl bych, že mnohem více než dnešní... Vztahovačná nebo vztahová? Vztahovačná to taky, vztahovační jsme všichni, ale je hodně vztahová a řekl bych, že hodně více než mileniálové, dnešní jakoby třeba čtyřicátníci. Řekl bych, že v mladé generaci je velký potenciál a že když se mladí lidé pod něčím sjednotí, tak dokážou udělat velké věci. Ondro, když programy, které v církvi pro mládež děláme, když budou nudné, neříkáme těm mladým lidem, že i víra je nudná? Jak ty se díváš na nudné programy? Určitě. No mě třeba nudné programy nebaví. Já nevím, jak tebe. Nebo já neznám asi nikoho, koho by nudné programy bavily. Někdo říká, že co je
duchovní, to je nudné, a co je zábavné, to není duchovní. Tak teď se nejedná o zábavu, ale můžou být duchovní věci zajímavé, strhující, naplňující? Jo, já si myslím, že to je někdy něco, to, co jsi popsal, že to, co je duchovní, je nudné a to, co je zajímavé, je světské, tak ten myslím, že to je někdy, tak jsou takové škatulky, které na věci dáváme a že to vůbec nemusí být pravda. Já jsem přesvědčen, že evangelium Ježíše Krista a Ježíš Kristus sám je tou nejzajímavější věcí, nebo Ježíš nejzajímavější osobou na světě a že prezentovat ho nudně a mluvit o něm nudně, že to nedává smysl. To je samo proti sobě. Takže já jsem přesvědčen, že o Ježíši napsané, že je naděje národů, tak to není něco, co by se týkalo jenom někoho, bylo zajímavé jenom pro někoho, ale že se to týká všech a že tento jakoby obsah nebo jádro toho zůstává stejné pro všechny napříč kulturou, napříč věkem, napříč vším. A myslím, že jenom na nás, jak to podáme. A že ta forma se může velmi lišit a měnit, ať už podle věku nebo kultury. Mně se líbila moc jedna citace, kterou máte na webu vaší služby. Věřím v místní církev, která je nadějí pro tento svět a jsem přesvědčen, že život každého člověka by byl lepší, kdyby byl Ježíš v jeho centru. To je přesně to, co si před chvílí popsal. Zeptám se na opačný extrém, ne na nudné programy, ale ty jsi, Ondro, člověk, který dělá velmi zajímavé věci, moderní věci, soudobé věci, si známou osobou, osobností. Co když mládežnické programy o duchovních věcech jsou natolik atraktivní, akční, moderní, není tam nebezpečí to, že mladí lidé jdou spíše za tou atraktivitou? Já když jsem se díval na Facebook, na fotky konference Rise Up, poslední konference, kterou jste dělali, tak mi se to moc líbilo, přišlo mi to absolutně soudobé. Od programu až po kavárnu v takovém tom hipsterském stylu. Já jsem říkal, to je úžasné, že dneska dělá někdo duchovní službu absolutně soudobým způsobem. Ale není tam, Ondro, nebezpečí, že mladí jdou spíše za tou atraktivitou programu než atraktivitou následování Krista? Já myslím, že tady to nebezpečí je a vždycky bylo a že s tím musíme počítat. A ani Ježíši to nevadilo. Protože když za Ježíšem šly obrovské zástupy, aby je nakrmil a aby ho slyšeli, tak to nebyli oddaní následovníci, kteří byli ochotní pro něj zemřít a položit za církev svůj život. To byli lidé, kteří měli normální potřeby. Ježíš byl zajímavý, Ježíš uzdravoval, tak za ním šli. A Ježíš s tím byl úplně v pohodě. A on věděl, že osloví spoustu lidí a že jenom část z nich zůstane. A myslím, že to je něco, s čím se musíme v církvi taky smířit. Budeme dělat zajímavé programy, spousta lidí tam přijde jenom kvůli tomu, že to je zajímavé a oni ani nemůžou přijít kvůli Bohu, pokud v něho zatím nevěří. A potom se modlíme za to, aby je Bůh oslovil, aby chtěli zůstat a aby chtěli dále růst ve víře. Takže kdybych si měl vybrat mezi nudným programem, na který nikdo nepřijde, a atraktivním programem, na který přijde spousta lidí, kteří možná nikdy o Boha nebudou mít zájem, tak si vyberu raději ten atraktivní. Děkuji, zajímavý pohled. Zpěvačka Cathy Hudson, když jí bylo 17 let, tak složila píseň, nebo naspívala píseň Bolesti dospívání. Její rodiče byli oba dva pastoři a Cathy Hudson byla vedena k víře, ale ona chtěla celý život směřovat někam jinam, chtěla dělat hudbu, chtěla se živit hudbou. Ve svých 19 letech si pozměnila jméno na Katy Perry. Tohle jméno už velmi dobře známe. A začala se naplno věnovat hudbě. Jako jediné zpěvačce se jí v historii popu podařilo to, že získala 5 hitů číslo 1 na jednom albu. To se zatím podařilo jenom Michaelu Jacksonovi. You would think the equivalent, a simple song, a photograph of mine to show this public eye. Speaking eloquent, feel lost.
Shame that I haven't yet begun to speak of ways. That's the voices of men. Oh, perhaps someday, but for now I'm grateful to be a part of the family tree while the man upstairs does his work on me. It's a job that may take eternity to complete. Just when I've learned all I can, those growing pains up and kick on him again. Still stepping, still breaking in these new shoes, looking for a way to make a mark of my own. I'm just a spring chicken with behind the hills. It's a part of life, so there's no need to fear these growing pains that I'm going through. Time one more time and again. Well, it never ends. It's the lessons in our lives that make us wise. They are all I am told. It's the same old. The growing pains never go away. So I'll just keep on trying. Da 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 da. Katy Perry dospívala píseň Bolest dospívání. V refrénu zpívala: pořád rostu, natahuji se, občas něco pokazím. V Nových Střevících hledám směr, abych si prorazila svou vlastní cestu. Kdo jste si nás naladili později, posloucháte na sobotní frekvenci Rádia Proglasu. Od mikrofonu vás zdraví Petr Hůšť. Povídám si dneska ráno s Ondřejem Šturcem o tom, jestli víra je jenom pro starší lidi, kteří jsou už v závěru života, anebo jestli víra může být atraktivní i pro mladého člověka. Neatraktivní jenom v té podobě, jak tu službu děláme, ale v té podstatě. Ondro, jak ty ses dostal ke službě z mládeží? Co tě na té cestě ovlivnilo? Mě hodně ovlivnil i moji rodiče a ve službě mládeží zejména můj tatínek, otec Milan Šturc, který naši mládež vedl, a pak postupně já jsem se nějak do toho více a více zapojoval, a pak jednou jsem se rozhodl, že si domluvím schůzku se staršovstvem, už ani nevím, jak jsem k tomu dospěl, a řekl jsem jim, že bych chtěl mít zodpovědnost za práci s mládeží u nás v naší církvi, v našem společenství, a oni byli pro, a od té doby mládež vedu.
To bylo ještě předtím, než jsi studoval stáž Křesťanské akademie mladých a byl jsi na stáži v Hradci Králové v Elementu, nebo... To bylo ještě předtím. Vím tady o té stáži. Co ti přinesla tahle stáž pro službu s mládeží? Přinesla mi hodně, zejména už tu zmiňovanou vášeň pro církev a i takovou touhu vlastně růst a zkoušet nové věci a měnit věci v církvi, tak aby více sloužila, tak aby církev více sloužila lidem, kteří tam jsou, ale i zejména těm, kteří tam nově přicházejí. Hodně mi pomohla změna prostředí, protože když jsem vyrostl u sebe v církvi, neznal jsem nic jiného, byl jsem zvyklý na nějaký pořádek bohoslužby, na všechno, jak přesně vypadá, jaké máme na co názory, jak děláme programy, tak potřeboval jsem tak trochu otevřít oči a vykouknout ven a zjistit, že Ježíš oslovuje lidi různými formami a že je na nás přijít na to, k jaké formě nás Bůh volá a jak to máme u nás v církvi jednak nově nastavit a jednak být ochotní třeba postupně měnit. Když říkáš nově nastavit, setkal se s Hradci s formama, které pro tebe v něčem byly i zajímavější? Určitě v něčem byly zajímavější, v něčem byly jiné, v něčem byly nové. Určitě se nedá někde vzít něco a skopírovat to a vůbec nepřemýšlet nad tím, proč, ale v Hradci Králové v apoštolské církvi Element jsem se setkal s tím, že bohoslužba byla hluboká a současně byla velmi zajímavá i pro nevěřící lidi, i pro lidi, kteří nevyrostli v církvi, a to pro mě bylo velkou inspirací. A když mladí lidé zažijí nějakou stáž a zažijí něco lepšího, zajímavějšího, tak se někdy a někdy často už nevrátí do svého prostředí. Co způsobilo to, že ty se zvrátil do Havířova, do vašeho sboru a tam si začal službu? Co tě přivedlo zpátky? Já jsem necítil od Boha nějaké volání, že bych měl jít někam pryč nebo zůstat v Hradci Králové. Já jsem vnímal, že moje místo je v Havířově a že to je to, co po mně Bůh chce. A taky moje láska k našemu společenství a k našemu městu tam sehrála velkou roli, protože mám rád naše společenství a mám rád naše město a vnímám, že to je to, kde mám teď být. Uh-huh. Vím, že to možná zní tak abstraktně a neurčitě, ale já jsem nevnímal, že by bylo správné být někde jinde. Ty říkáš, že jsi z Hradci Králové u Lukáše Targoše, že jsi tam potkal to, že bohoslužba byla duchovní, zajímavá a taky oslovující nevěřící. Jak udělat to, že budou naše programy otevřené pro nevěřící? Myslím, že je důležitá srozumitelnost. Protože když vyrosteme v církvi a jsme zvyklí na nějaký slovník, jsme zvyklí na nějakou formu, které všichni věřící rozumí, tak často pak nedokážeme pochopit, jak moc nesrozumitelné to je pro někoho, kdo je v církvi poprvé, anebo kdo třeba přešel z jiné církve nebo dokonce i z jiné kultury, což dneska je taky docela běžné. Takže myslím, že to je hodně o tom, že vedení církve se neustále snaží tu církev více otevírat a myslet na lidi, kteří vlastně nemají, kteří v ní ještě nejsou. Protože věřím, že církev existuje především pro lidi, kteří do ní ještě nechodí. Není nebezpečí v tom, když naše programy třeba pro mládež uděláme duchovní, atraktivní, otevřené pro nevěřící, že přestaneme pečovat o ty věřící, že vlastně všechnu energii, kreativitu, zaměření dáme pro to, aby to bylo pro hledající lidi, kteří neznají Pána Boha. Není nebezpečí, že ztratíme ty věřící? Určitě to hrozí a potom si myslím, že přijdeme o všechny, protože pokud se o mě nikdo nestará, tak já nebudu mít důvod, nebo tím, že nebudu mít žádný vzor, tak se pak nebudu starat o ostatní. Takže pokud my se nebudeme starat o lidi u nás v církvi a nebudeme o ně pečovat, tak oni potom nebudou mít důvod ani chuť se starat o další lidi, kteří v církvi ještě nejsou nebo ještě nejsou součástí společenství. Takže já věřím, že to musí jít ruku v ruce, ale křesťané mají přirozeně tendenci se uzavírat a být
pohodlní, nebo vlastně všichni lidé mají tendenci být více a více pohodlní, ale u křesťanů obzvlášť tohle platí, že pokud se to vedení církve nesnaží vědomě to otevírat, tlačit na to, burcovat ty své členy, aby tady byli pro město, pro komunitu, pro lidi okolo, tak křesťané mají spíše tendenci myslet jen na ty své potřeby a na naplnění těch svých potřeb, které jsou některé reálné a některé jsou jenom domnělé. Ondro, ty, když jsi zvrátil z Hradce Králové z téhle stáže, tak si založil mládežnické bohoslužby Lockout. Udělej nám takový snímek Lockoutu, když bychom měli zítra přijít na tuhle bohoslužbu. Co by nás tam potkalo? Tak Lockouty děláme každý druhý pátek a pokud byste se tam rozhodli zítra přijít, tak uvidíte na Facebooku a na Instagramu pozvánku, že sice začínáme v 6, ale že můžete přijít už o 17:30, protože tam bude dobré kafe a nějaké další občerstvení. A taky když tam přijdete už o 17:30, tak tam bude řada mladých lidí, kteří tam přišli dříve, aby to celé nachystali, třeba už ve 4, a kteří se s váma chtějí seznámit, chtějí se s váma pobavit a nějak vás začlenit do kolektivu. Protože se vždycky těšíme na nové lidi a jsme rádi, když noví lidé přijdou. Potom v 6 hodin začínáme, máme zhruba 60-minutový program, většinou to ani nevyplníme, takže skončíme třeba po 45 minutách. To jste výjimeční, protože většinou mládežnické programy jsou 2,5 hodiny, 3 hodiny, lidi jsou toho takový plní, že jim stačí přijít třeba až za 3 týdny. Vy dáte všechny program do 60 minut? No my právě věříme, že když jsou lidi více duchovně vyprahlí, tak spíše přijdou příště. Takže to byl vtip. To znamená, že vyprahnete tím programem? Ne, právě, že jakoby, skončí to dříve, než by si přáli. Protože jakmile program končí později, než by si lidé přáli, tak se netěší úplně jako na příště. Zajímavé. Když to skončí dříve, tak lidé spíše příště přijdou. Takže, ale pro nás to je hodně takové, tím, že nás je více a schází se nás něco kolem 50, tak to máme vlastně rozdělené na pomyslně pódium a publikum. A kromě toho, že zpíváme několik písniček, většinou 3 až 4 na úvod, které jsou taky hodně moderní, soudobé, ze světly, s kouřem, se vším všudy. Některé jsou anglicky, no jejda. Tak potom máme nějaké slovo, asi 20-minutové, které se snažíme, aby bylo srozumitelné pro každého, kdo tam je. A aby křesťanům pomohlo více duchovně růst a být o krok blíže, jít třeba o krok blíže ke Kristu a i pro nekřesťany, aby chtěli poznat Krista a Boha více. A potom máme sbírku, kterou děláme, protože věříme, že by mladí lidé měli být štědří. A potom máme nějakou závěrečnou píseň. Takže většinou skončíme po těch 50 minutách a potom velkou součástí programu je čas po skončení, kde se lidé většinou zdrží ještě hodinu, hodinu a půl a povídají si a mají příležitost trávit čas spolu. Ondro, já jsem se na vašem webu dočetl, že Lockout je místem, kde můžete přijít takový, jací jste a můžete mít příležitost setkat se s Bohem. Lockout je jak pro lidi, kteří jsou daleko od Boha, tak pro ty, co jsou mu blízko. Co znamená to, že lidé se tam můžou setkat s Bohem? Já věřím, že Bůh ke každému mluví jinou formou, jiným jazykem, podle toho, jak to potřebujeme. A na druhou stranu věřím, že my jako křesťané máme zodpovědnost prezentovat Krista a jeho evangelium lidem a tak se snažíme vytvořit prostředí, kde se lidé budou moci setkat s Bohem, kde budou otevřeni tomu, aby k ním Bůh mohl mluvit. A tím nemyslíme jenom samotnou bohoslužbu, ale i rozhovory po skončení, po případě potom máme nějaké domácí skupinky přes týden, takže se snažíme různými způsoby lidem prezentovat Krista tak, aby ho chtěli víc poznat, aby mu byli otevřeni slyšet jeho hlas. Na vašem webu jsem se dočetl, že vaše hodnoty, kromě těch duchovních, tak že hodnoty Lockoutu jsou na každý váš štědrost, osobní misijní život a nebereme sami sebe příliš vážně. Co znamenají tyhle 3 hodnoty? Tak asi půjdeme jedno po druhé. Na každý váš štědrost, já jsem přesvědčen, že
my křesťané jsme ti nejbohatší lidé na světě, protože máme Boha, který nám štědře dává. A věřím, že bychom měli být známi tím, že jsme ti nejštědřejší lidé na světě. A že by si o nás nikdo neměl myslet, že jsme sobci, že nám jde jenom o peníze, už tak si to o nás spousta lidí myslí. A tak chceme být známi tím, že lidé vidí, že jsme štědří a že to je nakažlivé a že je to přehnané, že někdy to je v extrému, že to může vypadat divně, ale chceme, aby na nás bylo vidět, že Bůh nám dává a my dáváme to, co dává On nám, tak to dáváme dál lidem okolo nás. Co znamená osobní misijní život? Osobní misijní život je pro nás důležitý v tom, že nevěříme, že by křesťané měli žít jenom sami pro sebe a pak, že by mělo být pár vyvolených evangelizátorů, kteří rádi s někým mluví o Bohu, ale věříme, že každý křesťan je tady proto, aby ostatním kolem sebe pomáhal poznat Boha a pomáhal přiblížit se Bohu. A proto v tom se snažíme vést lidi k tomu, aby v tom každý následovník Ježíše byl aktivní, v tom, že svoji víru sdílí a pomáhá ostatním k Bohu. Lidé se berou sami sebe velmi vážně a křesťané ještě více. Vy máte hodnotu, že se neberete sami sebe příliš vážně. Co to znamená? Když potkáte nějakého člověka, který se bere příliš vážně, tak většinou s ním nechcete trávit moc času. Většinou ten člověk si neumí udělat legraci sám ze sebe, možná si udělá jenom legraci z vás. A není to úplně nejpřitažlivější vlastnost. A my věříme, že každý z nás je omylný, každý z nás dělá chyby, nikdo z nás není nějak duchovně nadřazený ostatním. Takže touhle hodnotou jsme se snažili vyjádřit to, že ať už budeme dělat cokoliv, ať už to bude vypadat jakkoliv dobře, ať už máme jakoukoliv roli v tom, ať už jsme někdo vedoucí, někdo v týmu, tak konec konců jsme všichni jenom lidi, všichni si musíme být schopni udělat ze sebe srandu, všichni musíme být schopni uznat, že jsme v něčem mimo, prostě zasmát se tomu, brát to s nadsázkou a neměli bychom si dávat takovou tu duchovní vážnost, jak někdy věřící lidé mají tendenci si dávat. Vyprávěl, že usnul, právě když vykrádal chatky, byl hrozně unavený, našli ho tam policajti, ležel na gauči, v náručí pytel s rádiem, do tváře svítili mu baterkou a na plakátě usmíval se opičák. My, děti z Bullerbynu, my děti ze stanice Bullerbyn, my děti z Bullerbynu, my děti ze stanice Bullerbyn. David se vrátil z Alžíru, živí se umýváním oken, chodívá do čajovny, hraje tam šachy a nebo jen tak sedí a říkal mi, jak umřel jeho táta, a že si koupil nový boty a že je nejvyšší čas vypadnout z týhletý mizerný země. My děti z Bullerbyn, samoty a jedna lžíce na boty, my děti ze stanice Bullerbyn, samoty a jedna lžíce, my děti z Bullerbyn, samoty a jedna lžíce na boty, my děti ze stanice Bullerbyn, samoty a jedna lžíce, my děti z Bullerbyn, samoty a jedna lžíce na boty, my děti ze stanice Bullerbyn, samoty a jedna lžíce, my děti z Bullerbyn, samoty a jedna lžíce na boty, my děti ze stanice Bullerbyn, samoty a jedna lžíce. A Emu vyhodili z práce, půl měsíce v telefonním centru,
řekla někomu, že je blbej, jenže oni si to natáčejí. Potkal jsem ji na rohu náměstí, zrovna si kupovala párek, tramvaje vypadají jako nějaký bílý červy. My děti z Pulerby, my děti ze stanice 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 Pulerby. Volejte 515 535 485, pište na studio@radio7.cz nebo posílejte SMSky na číslo 608 566 773. Posloucháte na sobotní frekvenci Proglasu. V tomhle pořadu si povídám s Ondřejem Šturcem na téma, jestli víra je jenom pro starší lidi, anebo jestli může být atraktivní i pro mladého současného člověka. Nepokládám, nebo nemusím pokládat otázky jenom já, ale taky vy nám můžete napsat nebo zavolat. Těšíme se na vaše dotazy. Ondro, ty jsi nám popovídal o tom, jak služba může být, služba pro mladé lidi může být atraktivní nejenom v obsahu, ale ve formě. Jak ty to děláš ve vaší bohoslužbě Lockout, ve vaší mládežnické službě v bohoslužbách Lockout. Když by člověk chtěl něco takového začít ve své farnosti, ve svém společenství, ve svém sboru, co mu k tomu, kdo mu může pomoct? Jak může začít tenhle člověk? Jaké jsou nástroje dostupné? Protože těžko se začíná takhle od nuly. Já myslím, že nejlepší se od někud inspirovat a sejít se s někým, kdo už něco takového dělá, třeba v okolí v České republice nebo někde, kde je podobná kultura jako u nás. Současně ve větších městech je úplně jiná práce v církvi než třeba ve vesnicích, ale pokud by někdo měl zájem o nějaké nástroje pro práci s mládeží nebo nějaké zdroje, tak já na půl úvazku pracuji vlastně v Křesťanské akademii mladých v oddělení Rise Up a píše se to Rise Up a na webu riseup.cz máme různé nástroje pro práci s mládeží. Není jich mnoho v České republice zatím, ale máme různé formy scházení, kde se scházíme jako vedoucí mládeží a bavíme se o těchto věcech. Určitě je možnost mě kontaktovat, anebo můžete kontaktovat někoho ve vaší denominaci, kdo třeba něco zajímavého dělá. A pro mě velká část mojí práce je, že kopíruju a inspiruju se od jiných církví, od jiných mládeží, od jiných vedoucích, protože nic nového pod sluncem už asi nevynalezneme a tak je škoda nevyužít něco, co už někdo objevil. Takže je to o inspiraci? Ano. Když vidím všechny ty názvy jako Lockout, Rise Up, nebo v Křesťanské akademii máte taky programy jako je Journey, Fusion. Proč jsou všechny ty názvy pro mladé v angličtině?
No, to my vždycky, když vymýšlíme nějaký nový název, tak se snažíme vymyslet něco českého a pak zjišťujeme, že vlastně pro mladé lidi, pro mládež skoro nic česky nezní tak dobře, jako to zní anglicky. Angličtina je na to prostě lepší a protože většina mladých lidí mluví anglicky nebo minimálně rozumí těm názvům, tak se nebojíme to vymýšlet v angličtině. Aha. A ty jsi nedávno napsal v životě víry článek, který se jmenuje Generace Z. Co je to Generace Z? Generace Z to jsou dnešní teenageři. Teenageři zejména lidé narození mezi rokem 95 a 2000, mezi rokem 95 a 2000 začíná je až po rok 2010. A jsou to, je to generace mladých lidí, kteří v něčem ještě přemýšlejí jinak než dnešní vysokoškoláci. A práce s nimi a zejména prezentování Krista a Evangelia této generaci je zase v něčem odlišné a specifické. To mě zajímá, v čem je to odlišné, v čem je to specifické, protože dnešní mládež je hodně ve virtuálním světě, skrze sociální sítě, vidím to jenom na svých dětech, přijdou ze školy, dokonce Natálka ze školky a říká, mami, můžu si půjčit mobil? Jo, a už na YouTubeku si pustí nějakou pohádku, tak to nejsou ještě ty sociální sítě, ale vlastně mladí lidi tráví hodně životu tam a v čem předávání evangelia téhle mladé generaci, generaci Z, je specifické? Ve spoustě věcí. To je strašně komplexní otázka. Mladí lidé dneska, teenageři, tráví na sociálních sítích minimálně 40 až 50 hodin týdně. Wow. Což je v podstatě plný úvazek. Tolik času tráví spousta z nás v práci. A pro mladé lidi používání sociálních sítí, mobilu, internetu je naprosto běžnou součástí života a pokud je chceme oslovit relevantně jako církev evangeliem, tak to pro nás musí být taky běžnou součástí naší práce. Pro mladé lidi, pro teenagery je mnohem přirozenější si o hlubokých věcech psát, než o nich mluvit osobně. A oni jsou velmi vztahoví a velmi rádi jsou spolu, každý den si jdou někam sednout, na kafe, na jídlo nebo na něco jiného. A strašně rádi spolu tráví spoustu času, ale ty nejhlubší konverzace se často odehrávají buď až po dlouhé době nějakého vztahu, anebo na nějakém chatu, na Messengeru, třeba na Facebooku, nebo po SMS-kách. Uhum. Takže ty hlubší věci více píšou, než by si o nich povídali. Ještě nějaké specifikum nebo jiný způsob, jak předávat evangelium mladým lidem z generace Z, tě napadají? Myslím, že generace Z je hodně specifická v tom, že nemá kolem sebe žádné vzory, jistoty a hodnoty a hodně se učí spoléhat se jen sama na sebe, na to, co já sám dokážu, na to, co já sám zvládnu, jak se ve světě nějak probiju, jak najdu své místo. A myslím, že v církvi často předpokládáme, že lidi nás budou brát jako autoritu, prostě protože říkáme, že něco je napsané v Biblii, že něco říká Bůh, ale mladí lidé jsou tak zklamaní často svými rodiči, školou, přáteli, partnery, že církev je jenom další entita, která přichází do jejich života a říká, my máme pravdu, my naplníme váš život, ale oni vlastně nemají vůbec žádný důvod nám věřit. Takže si myslím, že v práci s mladými lidmi hraje obrovskou roli čas a naše autenticita, že skutečně jsme tady pro ně, že skutečně nám na nich záleží, že skutečně jsme ochotní se postavit mezi, obrazně řečeno, mezi ně a peklo a obětovat se za ně. Ať už se jedná o náš čas, energii, peníze, srdce, že prostě tady jsme pro ně a myslíme to vážně. A nejsme jenom další entita, která přichází do jejich života a má spoustu řečí, ale ve skutečnosti není ochotna nic obětovat. Když popisuješ, Ondro, generaci Z, to, že 40 hodin týdně stráví na sociálních sítích nebo na internetu, to, že jsou rádi spolu, zajdou si na jídlo, na kávu, nemají vzory, mají spíše idoly,
a jsou zklamaní ze vzhůru, tak když se podívá starší generace na tuhle mládež, která tolik hodin stráví na internetu, spíše pije kávu a chce být spolu, jako, tak ta stará generace nebo starší generace tu mladou nebere. Jo? A apoštol Pavel říkal, myslím, Timoteovi, nikdo ať tebou nepohrdá. Jo? A to my máme jako, ať mladý člověk má to sebevědomí, které nikdy nesouvisí vůbec s tím, co dosáhl, nebo co zná, nebo jak se chová. Ale ten text tím nekončí. Nikdo ať tebou nepohrdá, buď vzorem ve svém jednání, ve své mluvě. Jak propojit starší a mladou generaci třeba v církvi? Jo? Protože někdy je tam velká propast, někdy tam není vůbec porozumění, někdy tam není úcta ani z jedné, ani z druhé strany. Jak propojit v církvi a mladou a starší generaci? Já si myslím, že obě generace máme... máme svou, já teď mluvím jakoby za obě generace, přestože mi 28, ale pokusím se. Myslím, že máme každá generace svou část viny. Myslím, že mladí lidé jsou často, jako chtějí, aby se s nimi zacházelo jako s dospělými, ale jsou velmi nezodpovědní a vlastně neví vůbec, čemu věří a jaké mají postoje. A u starší generace zase často se promítá ten postoj, že čím je člověk starší, tím je moudřejší a proto starší člověk je automaticky moudřejší a automaticky má pravdu, což taky není pravda. Nevždycky moudrost přichází se stářím, ale někdy se stáří dostaví bez doprovodu. Já si myslím, že v církvi je důležité zrušit předsudky staří versus mladí, ale dívat se na každého člověka individuálně podle toho, jak je na tom on ve vztahu s Kristem, co on může dát společenství, co on potřebuje a zkrátka odstranit předsudky ohledně věku. Ježíš, když si vybíral své učedníky, tak většina z nich měla, někteří byli teenageři, někteří byli dvacátníci. Na to jak si přišel? No tak různými výzkumy. Aha. Různé výzkumy na to přišly, ale... Přibližím to. Skutečně někteří učedníci byli teenageři? No, podle jakoby těch dochovaných různých, nebo podle různých výzkumů, které se na tohle dělali, tak už to, jak pozdě apoštol Jan napsal svoje evangelium a zjevení, tak asi mu nemohlo být 50 v době, kdy ho Ježíš oslovil. Takže Ježíš si vybíral především mladší lidi, nebo někteří byli ve střední generaci, ale ani Ježíš nepohrdal dětmi, bral je k sobě, říkal, dětem patří Boží království, takže Ježíš dětem, které tehdy navíc ani nebyly považovány za plnohodnotného člověka, tak jim dal tu hodnotu. A já jsem přesvědčen, že Ježíš přistupuje rovnocenně ke každému. Už ten tvůj zmíněný verš o Timoteovi, nebo to, co píše Pavel Timoteovi, tak mládí není důvod, že by někdo byl automaticky hloupý nebo neměl být respektován. Spíše každý věk má svou roli v tom společenství. V Biblii je napsané, že kdo by přijal jednoho z nepatrných, mě přijímá. A náš vztah ke Kristu se projevuje i tím, jak přijímáme mladou generaci. Máme tady dotaz a zkusíme, jestli nám ho režie dá. Takže dobrý den, Rádio 7. Dobrý den, Martin Kolesár. Já vás počúvám velmi a velmi se mi líbí, co tam hovorí ten váš host. A že taky si myslím, že to neporozumění někdy ani nezávisí na tom věku, ale někdy to závisí, jak to říkal i váš host, že určitě někdo se cítí nadřazeně vůči druhému a to může být třeba vedení církve, tam může být starší člověk vést, nebo i mladí lidé, a že tam může být taková nadřazenost vůči těm, kteří zrovna neslouží v církvi, nebo jenom tam přijdou, a že se někdy nerespektují, jako kdyby jejich názory, a někdy se poukazuje, že oni mají takovou denominaci a že oni to dělají takhle, a to si myslím, že může být někdy taky takovou příčinou. A někdy jako touha, někdy ty vedoucí mají, si myslí, že mají tu moc, že jsou lepší a neuznávají ty názory. Jak třeba i starších lidí, to může být malý člověk, který vede církev, nebo starší člověk, naopak i ty mladé. Takže ani tak nezáleží na tom věku, ale toho postoje. A myslím, že vás host o tom dobře hovořil. A někdy třeba i, někdy to může být i třeba vaše médium, někdy se mi stává,
stává, že někdy se říká, nebo jsem tam volal, že jsou veřejno, že nejsou veřejnoprávní, takže si mohou vlastně dělat, co chtějí, jako vysílat, co chtějí, a že třeba ty připomínky ani nebudou brát, protože nejsou veřejnoprávní médium. A to, že teda škoda, a taková arogance někdy i z vaší strany někdy. Dobře, děkuji. Děkujeme za váš. Děkujeme za váš příspěvek a to mi nahrává k tomu, abych se zeptal, Ondro, máš nějaké praktické věci, které děláte ve vašem sboru, jak propojit starší a mladší generaci? Děláte něco konkrétního, nejenom v těch postojích, ale nějakou činnost, jak propojujete mladé a staré? Asi jako v každém společenství to u nás vytváří nějaké napětí a není to něco, co bychom měli navždy vyřešené. Snažíme se, když plánujeme nějaké akce, ať už to je organizování bohoslužby nebo nějakých společných událostí, tak se snažíme, aby události, které jsou pro všechny generace, aby je taky plánovali všechny generace. Aby to nebylo, že pouze mladí lidé budou mít na starost bohoslužby, které jsou pro všechny generace, anebo že budou mít jenom starší lidé, ale snažíme se, aby lidé dohromady napříč generacemi připravovali to, co se v církvi děje, aby to potom naplňovalo potřeby a mělo to přiměřenou formu pro všechny ty cílové skupiny. Když bys měl položit výzvu pro mladé lidi, aby dokázali žít s tou starší generací, a jednu výzvu taky pro tu starší generaci, aby dokázala žít v církvi s tou mladou. Jak by zněly tyhle dvě výzvy? Ta první pro mladou a ta druhá pro starší generaci? Kdybych začal tou výzvou pro starší generaci, tak bych si přál, abyste více věřili mladým lidem a nebáli se je pozvat i do vedoucích pozic, do staršostva, třeba vedoucího mládeže, nebo do nějakých týmů, které rozhodují, jak se v církvi věci dějou. Samozřejmě každá denominace, každá církev to má nastaveno jinak, tenhle systém, ale přeju se, abyste více věřili mladým lidem a aby to, že máme odlišnou formu a odlišné potřeby, aby to nebylo překážkou v tom, že máme společného Krista a že máme jednu církev. Pro mladé lidi ta výzva by byla, abyste byli více zodpovědní, abyste více mysleli i na potřeby jiných cílových skupin, než jste vy, a abyste si, se těžko formuluje, myslím, že pro mladé lidi je často těžké, myslím, že pro mladé lidi je často lehké zbořit věci jenom proto, že jsou staré nebo tradiční, ale často tyhle věci mají hloubku a ve chvílích krize se vynoří, že je vlastně potřebujeme. A že svět postavený jenom na něčem novém, moderním, neustále se měnícím, nevždycky přestojí všechny krize a všechny těžkosti. Těžký najít si místo v době, kdy úspěch mají tvořit prachy. Chápu ty duše, co přepadá lítost, se s ním plány se připadaj sami. Volám tě sestro, volám tě bratře, nevnímej se ten přes Instagram. Uděláš dobře, když půjdeš i za ní, uchovej naděj, nejsi tu sám. Pořád se ptali hudba, na co bude, a všechny ty básně, proč je píšeš. Já jen tvořil, jak jsem cítil, občas se trápil, občas se smál. Nesmím tu plnej slovního bahna, necítím naštvanost, pravda je daná. Stále tu budou mladí, co vidí to jinak a míří o trochu dál. Jiný pořád kecaj, neví co od života chtěj. A tu snou zdají to tvrdě, jak jim byl stále někdo slej. Barvy, vize, vem ty klíče, ten pocit, když dáváš svůj vlastní tvar. Chybí ti výhled, stačí ti vůla, lidi se přidaj, tak začni sám. Nechej kolem vítr vát, touha je dar skrytý znamení. Liste prázdnej, začni psát, to co vidíš, jiný nevidí. Nechej kolem vítr vát, touha je dar skrytý znamení. Liste prázdnej, začni psát,
to, co vidíš, jiný nevidí. Rodina netuší, kam se sámi dál, nechápe postoje, cení sny. Tebe pak přehluší obavy, že na cestě bez mapy pohlí, než do očí tmy. Ale řekni mi, jaký je vzbudit se do dalšího dne a vnímat tu zimu, co dává ti vědět, že žiješ a že tvá cesta má opravdu smysl. Svoboda je luk, na hudí prasknutí, ne každý štít nakonec vypustí. Je to tisíc řečí, jak nejde to změnit, versus to, co změní ty směry. Přestaň říkat, jak vidíš to jinak, v tom je tvá síla, karty si rozdal. Co do toho dáš, se ti později vrátí a že z toho nic není, to nejsou ztráty. Kde jsou zbytí, můžeš stavět mosty, když postý ty mosty někdo rozbil. Kde jsou zbytí, můžeš stavět mosty, když postý ty mosty někdo rozbil. Já si říkám, že dopřej sílu uchovat vášeň, ale usínat míru. A nevěřím, to jsou ta silný příklad cestu, kterou může všichni vnímat. Nechej kolem vítr vát, touha je dar skrytý znamení. Liste prázdnej, začni přát, to, co vidíš, jiný nevidí. Nechej kolem vítr vát, touha je dar skrytý znamení. Liste prázdnej, začni přát, to, co vidíš, jiný nevidí. Vnímej ty zvuky, co stávají se skladbou. Vnímej ty barvy, co stávají se obrazem. Vnímej ty slova, co stávají se pravdou. Vnímej tu cestu, co stává se příběhem. Nech je kolem vítr vát, touha je dar skrytý znamení. Jste prázdnej, začni přát, to, co vidíš, jiný nevidí. Nech je kolem vítr vát, touha je dar skrytý znamení. Jste prázdnej, začni přát, to, co vidíš, jiný nevidí. Nech je kolem vítr vát, touha je dar skrytý znamení. Liste prázdnej, začni přát, to, co vidíš, jiný nevidí. Touha je dar skrytý znamení od Lipa. S Ondřejem Šturcem jsem v závěru pořadu na sobotní frekvenci Rádia Proglas, kdy jsme si povídali, jak sdílet Evangelium Ježíše Krista, dobrou zprávu o Ježíši Kristu, jak to sdílet s mladou generací. Ondro, máš nějaký příběh zajímavý z té služby, kterou děláš? Příběh, který možná ukazuje na to, že Ježíš Kristus může oslovovat i mladého člověka v dnešní době? Tak takových příběhů mám u nás několik. Kdybych měl vybrat jeden za všechny, zrovna včera večer jsem měl u sebe doma návštěvu, bylo to asi 6 lidí z mládeže, a když jsem se tak na ně díval, potom na konci toho večera, tak jako nebyla žádná oficiální skupinka, to byl takový neformální prostě návštěva. Když jsem se na ně díval na konci večera, přemýšlel jsem, tak jsem si uvědomil, že 4 z nich ještě před několika lety neznali Krista, neznali Boha, nebyli v církvi a nevyrostli v křesťanské rodině a dneska jsou v církvi, jsou nadšení z Ježíše, jsou nadšení z církve a žijí své životy pro Ježíše. Někteří už jsou ženatí, vzali si křesťana a jedna z těch lidí je i moje žena, která nevyrostla v křesťanské rodině a kdysi asi před 9 lety přišla k nám do církve a díky tomu jsem si ji mohl vzít. Takže já mám z toho obrovskou radost, z toho, co Ježíš dělá skrze službu mládeži v naší církvi, že si používá nás, kteří v tom děláme spoustu chyb a přivádí si lidi k sobě. A já vždycky, když ty lidi vidím, tak mám obrovskou radost a říkám si, pro tyhle lidi to dělám, za tohle mi to stojí. Ondro, vy říkáte, že věříte v místní církev, která je nadějí pro tento svět, z toho, co jsme dneska povídali, takže slyšíme, že je nadějí i pro mladé lidi. Pokud mladý člověk hledá Krista a chtěl by ho najít v církvi, co bys mu doporučil? Já bych mu doporučil najít nějakou církev v okolí a najít církev, která ho přijme, kde ho lidi přivítají s otevřenou náručí a
a povedou ho dál ve víře. A co bys doporučil takové církvi, která chce přijmout mladé lidi? Začněte se dívat okolo sebe a začněte, připravte se na ty lidi, protože ti lidi přijdou. Ondro, moc děkuji za dnešní rozhovor, pro mě velmi zajímavý a inspirativní a přeju, ať vám Pán Bůh v té službě žehná. Měj se pěkně. Děkuji moc, měj se taky pěkně. Skončil pořad na sobotní frekvenci Proglasu, minula 9. hodina. Hezké dopoledne přeje od mikrofonu Lucie Endlicherová. Vraťme se ještě k těm předchozím 60 minutám našeho vysílání. Pokud byste se k ním chtěli vrátit i vy, tak máte příležitost buď v rámci vysílání Rádia 7 ve středu po 20.